sraz s Matesem. A myslím, že když už se takhle potkáme, takže už bychom rovnou mu mohli dát na prdel tím páskem, jak jsem slíbil. Pokud nevíte, co jde, tak se podívejte do popisku na jeho video, kde jsme si dávali další 1v1 v CS-ku. A to bylo docela napínavý, popravdě. A aby byla taková sázka, že ten, kdo prohraje, tak od toho druhého dostane 3 otázky a pokud na ně odpoví špatně, nezakažu otázku, na kterou odpoví špatně, a dostane páskem přes prdel. Což to bylo docela zajímavý, nachystal jsem už 3 otázky, doufám, že aspoň na jednu odpoví špatně, abych na to nějakou dostal, chápete. Takže kam jsme to dorazili? Do IKEA. Správně. Uvěř. Co se teď bude dělat? Pískat. No. Ano, takže... Já si tady musím teď trošku nachystat. Jako takže, milý Matěj, prosím, otoč se. A řekni mi prosím, jaké bylo... první video tvoje. První video s tebou na mém kanále, ale nepočítám ty, který jsem smazal. A jsou dvě ve stejný den, takže uhodneš jedno z nich a je to spládě. Takový, můžu hint? Malinký. Ne, počkej, otoč se, abych tě mohl mrdnout co nejdřív. Můžu hint? Jaký hint? No jakože ti řeknu, jestli se toho týká. Je to z Minecraftu? No jasně, že jo. Je to něco s těma top 5 věcí, co nedělá, když u vás spí kamarád? Aaaaaah! Vykuš mi prdel! Vyjmenuj mi aspoň 5 států v USA. To bys mohl uhodnout, no tak. Kansas. Nebo 5 jsi nějaký dobrý. Texas, Arkansas, Washington. Dělej vole. Už to tam sekund, kurva. Ne, nemám. Fucking Dragon Ball! Asi poseru. Okay. Debile. Já nejsem ready. Je poslední. Týká se toho GTA Let's Play na mém kanále. Kolik bylo funny moments na mém kanále z GTAčka? A tolerance jeden, jakože můžeš, že kdybych bylo vole 7, tak můžeš říct 8 nebo 6 a uznám ti to. Tak popej. 7. Naj. Kolik 8, ale tak... Oh shit, tak dobrý, dostal jsem jen jednou. Už jsme skoro tam a teď jdeme si dát nějaký ty masový koule, ty koní masový koule. U vás? Bosa po míst. To řekni nám své pocity z tohohle křesla. Oh shit, what up. Brutálně vyčelený zmrt, jistej. Ah. Hej, proč tam mám jeho den? Jo. Kosa po míst. No jsi tady. Třeba tady prostě v této oblasti bych mohl sedět prostě furt. Jo. Už tady čelíme nějakou tu hodinku a já ještě jsme ani v půlce IKEA, ale už nás to tady nějak omezilo, takže už za chvíličku půjdeme, že my prostě nemůžeme nic cestu zpět. To je tak obrovský, že ani tak obrovský to není, my jsme prostě kreténi a nedokážeme prostě nic cestu zpět. A třeba tady ten gauč, oh shit, ty vole, tady bych dokázal stravit celý den. Hej, ale čum ten kožich tady pod náma? Ne asi, tady kožíšek prostě. Takže už se vracíme, počkat kolik hodin, no nevím kolik hodin, to je jedno, ale už aspoň takový 4 hodiny jsme tady byli, pokud počítáme ještě to sídlem. 16:13. No a Matějovi se tady stal takový příběh. Piču ztratil mobil, no, tak že posraný až za ušima, ale naštěstí se nevzdal a našel ho, protože jsme byli na jednom místě, kde jsme docela dlouho chillovali a němu tam asi vykolo z kapsy. A spadnul, takže, jakoby... No. Mezi, jako tam, pod, jak se... Pod polštář. No, pod polštář na polovce, takže to všechno dobře dopadlo a asi by skončil, co? Asi jo.
No a teď jdeme někam začalovat, něco si ještě koupit na jídlo a... A čus. Pomalu asi už půjdeme domů. Nechceš ještě jednou přes páskem? Páskem přes prdel? Ne, dobrý. Stačilo jednou, vole.